Kristova. A myšlenky mi většinou jdou dál. Je to tvorba těch obrazů, je pro mě leckdy ne vždy, ale leckdy takové rozjímání. V podstatě potom, když tvořím ty názvy, kontemplace. A jsme tady pod obrazem svatého Dominika. Tuším od Fra Angelika. V dominikánském klášteře. Ano. A známe to heslo. Co vlastně prožiješ ve vnitřním světě, přijmeš od Boha, měl by se rozdávat. Já se to snažím i rozdávat těm obrázkům. Kazatelem srdce města. Tak aspoň trošku. Obrázky mohou ukázat, ano. Aspoň trošku, aby... Taky mě říkají, že se možná někdy, že tím kážu. No a tady docházíme potom k feedbacku neboli k reakci ze strany těch návštěvníků výstavy i těch, kteří náhodně si prohlídnou tvé výtvory, tak je něco, co zvláštním způsobem tě zaujalo, něco, co ti bylo řečeno, vyjádřeno, co ti tak jak si utkvělo v paměti a rád by si se s tím podělil. No tak, nejdřív řeknu takovou perličku, protože zahájení výstavy, pozvali jsme tebe, ty jsi nemohl, bohužel. Tak. Pak jsem to nahradil svou přítomností v Soběslavi v měsíci srpnu. Ale zastoupil tě místně a druhý stránka. Ano, ano. A moc hezky. Mši svatou. A přede mši svatou přišla místní komunita. A přišel tam takový pán, o kterém se o těch lidech se říká, kdyby to město nemělo tyto lidi, tak by bylo o něco chudší. Každý musí mít tento typ lidí. Já jsem říkal, když se to praví, jak se vám to líbí. Každému katolíkovi se to musí líbit, když to oslavuje Pána Boha. Tak jsem si říkal, jako usmál jsem se, ale byl jsem rád tomu, jak to řekl bezhlasně, že v tom viděl především Pána Boha. Každému katolíkovi se to musí líbit. To je takový usměrný. Ale přišel i Petr Kolinský, to je, není katolík, ale evangelík, a taky se mu to líbilo. Právě tam říkal, že se mu to ukázal, tak napsal nádherně. Recenzi takovou. Recenzi. Tím vlastně můžeme říct, že všem křesťanům se to musí líbit, protože to chválí Boha, anebo to rozšíříme na všechny ty, kteří hledají Boha, kteří hledají Boha nebo věří v jednoho Boha. Možná, jestli
líbilo nejvíc. Ano, já si myslím, že by pro diváky bylo zajímavé, kdyby si prošel jednotlivé obrázky a ke každému něco řekl. Tak jako. A tím vlastně vytvoříme takovou videovýstavu. A to vzácné je, že tady máme přímo interpretaci autora. Vyberu jenom některé, protože to ano, je ano. Hodně jiných, asi 64. Tady je obrázek, který už jste viděli, který mám na své vizitce. A nazval jsem ho Ty jsi slunce, které hoří. Je to obrázek. Tento obrázek dávám jako kvíz, co to je původně, jak to dělám. Tady to můžu, na něm to můžu ukázat. Jednou jsem přišel ke svému tiskaři do dílny. Rozhlížím se tam a vidím větrák. Říkal jsem, to je zajímavý objekt, větrák. Vyfotil jsem si ho, ale nic jsem s ním nedělal. Potom jsme doma rozdělávali pračku a já tam vidím takový ten zadní, on to není buben, to je nějaká ta vrtule, nebo málo kdy je rozdělaná pračka automatická, tak jsem si to vyfotil. Dal jsem to do tohohle toho programu. A vyšlo mě toto. Teďka jsem si říkal, teď to je jako slunce. Vzpomněl jsem si, že od Václava Renče je jedna kancionálová píseň, kde právě tento verš Ty jsi slunce, které hoří mezi Kristovými národy, nebo tak nějak to tam je. Říkal jsem si, to je bingo. Dal jsem to na fotoextrakt, protože tam dávám věci víceméně jakožto průbiskej kameny, jako neoslovu tam moc lidí, to je, mám málo lidí. Ale jsou pravidelní návštěvníci mých fotografií, nebo téhle techniky. Já spíš tomu říkám lidi, protože do toho dávám nejen fotografie, ale i svý dokresby, vystřihovánky. Ty řekli, to je agrese. Když jsem napsal tento verš, tak jeden řekl, tak to určitě pan Renč nemyslel. To je agrese. Tak jsem to vzal. Byl jsem v Pardubicích. Šel jsem ráno na mši a ministroval jsem. A on sloužil pan biskup Kajnek. Tak mu říkám, pane biskupe, co v tom vidíte? Ono bylo zrovna teda Božího těla. A pan biskup říkal, monstranci. Jsem říkal, dobrý. Takže mám potvrzení to, co jsem viděl. Já mu říkal, ale to je možná tím, že jako je Boží tělo. Ukázal jsem to dál religiózním lidem. Ukázal jsem to tiskaře, ten říkal,
Jak v tomhle to můžou vidět agresi? To je oranžová, toto je pozitivní barva. A všichni v tom viděli útok květinu, nebo něco slunce, anebo tu monstranci, tak jsem říkal. Tak tady byli ovlivněni tím prvním, který řekl, že ne, že se mu to nelíbí, ale že v tom je agrese. Já jsem si jako potom trošku rozjímal a říkal jsem si, ono naše kázání může nepřipraveným připadat možná někdy jako agrese. Ne, že by tam byla agrese z naší strany, ale když není schopen přijmout, což ty jako psycholog asi znáš, jak se lidi staví proti vlastně. Nic na bok. Já když jsem poprvé ten obrázek viděl, tak samozřejmě také mě vyvstala na mysli monstrance. Ale při hlubším pohledu jsem došel k následujícímu. A sice tělo a krev Kristova. Z toho těla stříká, vychází tedy krev. I když je to mírně oranžová, to vůbec nevadí. To jaksi je otázka potom už jenom vkusu, ale to totiž nádherným způsobem vyjadřuje Corpus et Sanguis Christi, čili suput rákve z pečie, a ještě navíc je tam vidět ruka dole, dokonce dvě ruce, které vycházejí tam v tom levém bloku, v té levé části. Čili je to dáváno lidem, tělo a krev Kristova. A to je, chápu, proč si vybral právě toto na svou vizitku, protože je to centrální záležitost vůbec křesťanství, kdy se Kristus dává bezpodmínečně, dává své tělo, svou krev na spásu člověka. A je tam ten dotyk boží, ta distribuce, že dává, že si to svaté přijímání nebereme, vezměte a jeste, vezměte a píte a předává to svou rukou, ten kalich a to, ten chléb. Že? Tak to je vrcholný zážitek Eucharistie a toho spojení s Ježíšem Kristem. A taky si v tom uvědomíš koncepty a přes koncepty vlastně život zástupné oběti. Co to je? Jestli to je ten, jak většinou západním způsobem podávaný satisfakční, anebo když se dává krev, tělo a krev, jak jsi teďka krásně popsal, tak jestli to je tím východním způsobem imunizační, kdy Kristus nepodává otci, protože otec je sadista, ale otec dává Krista, jeho tělo a krev, jako lék, abychom se uzdravili. Ano. To je sice dva koncepty, které... Jako božská medicína. Božská medicína. Ano. To by lidé měli žít. Navíc ještě, kdyby si ukázal na kameru ten střed, já zaberu, protože
Na rozdíl od jiných vyjádření Eucharistie, kde vlastně jenom ta hostie, tedy kolečko, zde je hlavička. Zde je obličej, který sice nemá oči, rty, nos, protože Bůh se nedá tímto způsobem zobrazit. Ale to není jenom kousek nějaké oplatky, kolečka, to je, tam je celá hlava. Čili to je lidská bytost, to je skutečné tělo. Čili to je něco vrcholného a i ta krev, která je vidět v tom, jak se skapalňuje, jak tedy dál je tam rozvrstvená, tak to skutečně ukazuje, že ten obrázek žije a působí na nás a mohl by být předmětem tedy nejen adorace, tedy v tom smyslu zástupném, ale i kontemplace a meditace hluboké, kdy bychom se setkávali s tajemstvím víry, s tajemství Eucharistie. Adorace si zaslouží Kristu. Ano. No, tak toto a potom tedy další tedy... To je vysloveně ptačí sled, taková ano. Věc. Prosím o tu polohu více rovnou, abych to dobře zachytil. No. Z vesnice. Ano. Čili takový... Štářci, švitoří, ano, Jerčka. Ano. Svého času jeden spolubratr, starší, já si nevím, jestli si pamatuješ, kázal probační kázání. A říkal, bratři, ptáci, švitoři, tak jsme se všichni smáli. Ano. Dobře. To bylo v tom děkanském kostele v Lidoměřící, kde zkoušeli? Ne. V kapli. Dobře. Kapli. Tak, teď... Třeba tady to. To je dělaný... Ten černobílý. No, on není černobílý, on to je ten zelený. Ano. Zelenobílý. To jsme... Na výstavě byla i paní doktorka Veselá z Itálie. A říká, v tom cítím vězení. A když jsem to udělal, kdy bylo to někdy v máji, tak jsem si vzpomněl na máj. Duch můj duše má. Když vím, kde je vězeň, jsem se sedí v tam vězení a to teďka se připravuje. Vím, většinou se lesu pán strašný a podobně. Nevyšlo toto. Je to v podstatě omezení. Měli bychom i na věc vzpomínat. Tak, ještě... I na ty v podstatě, kteří si to nezaslouží. Protože já teďka řeknu něco dost osobního. Byla výstava a bylo video. V podstatě my jsme, jako já a ten hlavní pořadatel, nepřistoupili na to video. I jako z jednoho důvodu, protože tam pán říkal parkinsonici, nedostávají granty, dostávají feťáci. Ty si to nezasloužej, nebo ty v podstatě si to zavinili sami a dostávají granty. A lidi, kteří si to nezavinili, nedostávají nic. My jsme se proti tomu ohradili. On se divil. No, ale to je jedno.
proč jako tak ostře jsme se ohradili. A ten pořadatel nebo zástupce pořadatele z laických kruhů mu napsal, co pak lidem se pomáhá proto, že si něco zasloužejí. Co pak se pomáhá proto, že si něco nezavinili. Pomáhá se jim proto, že to potřebují. A navíc u každého takovéhoto fenoménu je mnohovrstevnost. Je to, že třeba to feťáctví, jak to nazval, je ze sociálních problémů, z osobních problémů. Mohl někdo dostat až na dno, protože potom se na to navalí kriminalita. Různí vyžírkové prodejci a ten člověk se ocitne v kruhu. Co pak tomu se nemá pomáhat? A to je ono. Já bych ještě se vrátil k té předešlé fotografii, která souvisí s tím, co jsi teď řekl, že totiž to vězení lze chápat v dvojí podobě. Když se podíváme na ten obrázek, otázkou je, jestli my jsme ve vězení a koukáme ven, anebo jestli my jsme na svobodě a koukáme se na mříže a tu temnotu, která je s tím spojená. Připomněl, když jsem četl staré legendy, rekluzi, kdy třeba byli zamřižovaní v malé místnostce, člověk si to neumí představit, kam by chodili. Kosmonauti, jak to dělají pionýři, nebo jak to dělají pionýři, jak to dělají kosmonauti, jak zpívá Barack Obama, který je asi dovolený, který je starší, než je. To je taková zajímavost, okem, abych to řekl kulantně. Ale ty lidi, žili plně ke Krista zamřížovaný v malém prostoru ve středověku a přijímali jenom svaté přijímání. Žili. A nebo dokonce žili v podstatě v temné noci. A přesto žili pro Krista. Ano, a to, co je velmi jaksi silné, řekněme pro psychologa, je, když zjistí, že tito lidé nebyli psychicky nemocní. Že měli naprostou osobnost, pevnou, integrovanou a že tedy to nebyli blázni. A to právě jaksi je něco zcela mimořádného, protože ten běžný člověk by se zbláznil zakrátko. A v těchto podmínkách, že oni tedy jaksi byli psychicky naprosto vyrovnaní a navíc byla v nich láska, čili to setkání s nimi působilo jako balzám na lidské srdce. A to jaksi je velká taková zkušenost a
všichni ti, kteří měli to štěstí, že se třeba dostali do kontaktu s kontemplativní mnichskou komunitou, třeba kartuziánskou, tak prvně se to zdá, že člověk jde do vězení nebo do blázince. A pak najednou zjistí, když ti to mniši mají rekreaci a otevřou se komunikaci plné, takže jsou schopní humoru a jsou naprosto normální. Možná víc normální, než ty lidi, co jsou ve světě. Tak to je jenom tak, ale podíváme se ještě na další fotografie. A na jejich interpretaci. Prach si a prach se obrátíš. No tak z toho to je snad patrné, ano. Patrné to nemusím vysvětlovat víc. Ano, podíváme se ještě na další. Tady já jsem několik obrázků Velikonocům. A je i Velikonoční pondělí, kdy jsou ty zajíčkové slepičky. Ale ono to má taky ta slepička. V podstatě to vajíčko, že je nový život. Tak jsem udělal výbuch naděje. V podstatě takový ten lidový motiv, tu slepičku. Ale to se to slepičku a slepička, která v podstatě tam je trošku vajíčko vidět. Výborně. A další, abychom aspoň ty nejvýznamnější mohli probrat. To je takový apel. Ten ukazuju rád. Ten se říkají. Prosím? Především pánu. Ano. Když jim řekl. Jen jsem se tak trochu napil, alkohol mě zátěl. Ano. Je to... Tam jsou dva kluci, jeden má červený vlasy a ten druhý, ten už zřejmě se pod vlivem alkoholu... A je to takový rozostřený. Ano, uklání. Dlouho jsem se nemohl do toho obrazu dostat, až mě napadlo to zvrstvit. Ještě přes sebe úplně. To by krásně se hodilo na plakátek, na nějakou protialkoholickou kampaň, nebo pro anonymní alkoholisty jako skupiny. V podstatě pro takové alkohol. Není to náboženský, ale je to moralismus. Ano, ano. Toto je. Také to vydám. Bohužel jsem nevzal ten velký, protože to je docela... To jsem nazval věčnost. Ano. Někdo v tom vidí geologické věci. Ale je to dělaný paradoxně na smrt Filipa Topola. Já tvrdím, že jeho muziku mít nemusím. Ale básník, to byl velký. Já v tom vidím také start kosmické lodi, rakety, která teda jde do toho vesmíru. Dobře, tak my jsme vyčerpali ten čas, který byl k dispozici. Zdenku, mohl by si pohovořit o tvých plánech do budoucna, o tom, co chystáš, co bys si rád realizoval a jakým směrem by ses rád ubíral? Jakým směrem? No tak tvořit. Co ti dává ta tvorba?